Je pátek 1. července ráno, já mám 20 a jakože mám 20. narozeniny, už mám po párty a těším se na dnešní den, protože jdu s kámošem na kafe, pak s holkama na večeři a neměla bych mít žádnou práci ani castingy a večer ještě bude určitě nějaká jiná party, takže to jsou moje narozeniny v Madridu. Tak už jsme zase byli vyhnáni na casting ve stylu za půl hodiny máš casting a musíš kolik no, za půl hodiny máme casting a cesta trvá 40 minut, takže jako my v pyžamech totálně nepoužitelný, fakt paráda. Takže jedem. Jo, dobrý. Good morning. Jo, jinak mám narozeniny, takže moc milý dárek. Vyhnána z postele. Z narozeninové postele. Tak právě nám bukerka poslala info, že ten casting, který měl začít ve 12 a my teda na něj jdeme pozdě, ve 12.20, tak nám napsala, že je až od 1. Takže jsme tady úplně zbyteční a budeme čekat na fotografii. I'm from a dude that did so much of a day. Oh, really? Hello! Hello! To je příležitosti, že mi je dneska 20 let. Jsme se s holkama viděli do veganské restaurace Vegan. Jsem vegan. A se tady pomalu taky stávají vegani. Jsem tu v Madridu. Takže vám tady budem report, jaký tu mají jídlo. A zarecenzuju. Doufám, že nám bude chutit, lebo kuchyně je zatvorená a můžeme si dělat len koláče a nějaké aperitivu, ale mají tady cheesecake. Dali jsme sýkumu nějaké pražené mango s paprikou a to. Tak už máme na stole cheesecake. Oh yeah. Jaký to je, holky? Amazing. Delicious. Oh my god. Like, everything is amazing. Na necelých 14 dní do Barcelony, protože jsem o tam teď měla odezvu vlastně od klientů, že by mě chtěli vidět. Pochodím si tam nějaký castingy. A je to taky proto, že tady už vlastně nemám další jistou práci. A z Barcelony se teda ozvali, že by mě tam chtěli. Takže moje agentura, to jsem nevěděla, má pobočku v Barceloně. Takže tam budu bydlet stejně jako tady zase na apartmánu s holkama. Akorát budu v Barceloně.
Takže to se docela těším. Jenom se teda stala taková věc, že vlastně kamarádka přijede do Madridu. Nebo takhle, měla přijet do Madridu, taky tam přijede, akorát já budu v Barceloně a ona se teda potom vezme, bude tady dva dny sama, potom si vezme bus a přijede za mnou na poslední 4 dny do Barcelony. Takže to je takový docela, jakože to bylo prostě docela vykulená, i ona byla. Ani jsme nevěděli, jestli to prostě celý nezrušíme, tu její cestu. A nakonec to dopadlo dobře a už se těšíme. Hlavně se těším na pláž, protože tady prostě asi 40 stupňů a už jako já se bojím, že až se vrátím do Prahy, takže mi bude ve 25 stupních hrozná zima a budu nosit zimní bundy a pak nevím, co budu dělat v zimě, protože prostě to asi nebudu vycházet z domu. Že ve srovnání s Madridem je v Praze tak zima. Jinak teda vlastně v Madridu jsem měla 3 práce, což na ně úplně moc. A měla jsem hrozně štěstí, že za ty práce byly fakt super peníze, takže jsem si v podstatě ve 3 dnech odpracovala to, co jiný holky za tu samou dobu, nebo za ty samý peníze odpracujou třeba, já nevím, v 7-10 dnech, tak já jsem si to odpracovala za 3 dny. Nicméně všechno, to, co jsem si zatím vydělala, tak přesně teď jsem si splatila jakoby svůj dluh vůči agentuře. Takže jestli teď pojedu do Barcelony a získám tam práci, tak už bych si mohla vydělat něco na sebe. Jestli práci nezískám, tak jsem prostě měla zadarmo Madrid s tím, že agentuře nic nedlužím, takže kdybych dostala direct job, tak už bude všechno mě, samozřejmě část toho bude agentuře, protože se berou nějaký procenta. No a co bych řekla vlastně, jo, můj poslední job, tak to byl úplně mega job, protože jsem tady natáčela reklamu pro Multi Optica, což je prostě optika, nebo nějaký jakože obchod s brýlema. A moje natáčení mi zabralo asi 5 minut, jsem se usmívala do kamery, což bude můj záběr, za který jsem dostala hodně peněz, teda agentura dostala hodně peněz. A takže to bylo celkem fajn, takže doufám, že tady na mě budou mít moji kamarádi ze Španělska vzpomínku v podobě reklamy, že když se budou koukat prostě na televizi, tak mě udělat reklamy, to je fajn. A nezapomenu, tak nerada bych jsem tady v Madridu, to bylo úplně skvělý, lidi o tom mám ještě asi něco povím, protože fakt se mi odsud nechce. Madrid jsem se naprosto zamilovala, celý Španělsko a tyjo, doufám, že se sem vrátím. Ráda popsala třeba, jestli vás to zajímá, svůj jakoby, denní režim, co tak jako dělám každý den, tak většinou vstávám tak kolem 8. Na začátku jsem vstávala klidně i v 7, ale teď tak jako 8 si nějak vyhrabu z postele, pak si dám večer snídaní, což je tady z pravidla už 14 dní tady jim kukuřiční lupinky se sojovým mlíkem, oříškama a rozinkama. Pak se většinou učím angličtinu třeba tak hodku 2, nebo jakoby čekám, vlastně do agentury přichází bukéři v 9 hodin, takže od té doby můžu čekat, že mi zazvoní SMS, že mám casting. No a jinak dopoledne, buď třeba, no to většinou jsme jako doma s holkama, že tam něco tak jako děláme. Tak si dáme oběd a odpoledne jdeme třeba běhat, nebo si jdeme podívat do muzea, nebo většinou tady máme nějaký casting. A potom k večeru chodím běhat, pravidla večer. A potom se vidím s mýma madrskýma kamarádama někde na pivu v hospodě, takže to je takový můj tady super režim, pak jdu spát třeba ve 12
a zase dokola. Někdy mám práci, někdy se to změní, někdy jsem venku celý den, někdy skoro nevytáhnu paty z domu, ale tak nějak zhruba tak to tady vypadá. Tak, to je moje dnešní večeře. Je tam cicer, brokolice, rajčátka, salát a trošku amarantu, co mi zbyl. Dobrou chuť!